U mikrofonu po první třetině střelec prvního gólu Rado Tibor. Rado, tak ako první třetina? Dobré, ne? No, tak je 3-0, tak výborně. Tvoje hodnocení první třetiny, respektive hodnocení tvýho gólu, ty si to tam promašloval, to byla úžasná akce. Jak jsi to viděl ty? Tak ano, já jsem to chtěl najskôr prihrať, ale nakonec to vyšlo, ani jsem to tak nechcel a ocitol jsem se sám před bránou a už mi nestávalo nic jiného, len dať gól. Rado, myslíš si, že teď Vary po první třetině to zatáhnou, aby to vylepšili to bránění, anebo na ně vlítneme od první minuty druhé třetiny tak, že jim dáme, co se do nich vejde? Tak my musíme hrát hlavně, jak tuto první třetinu jsme jich prečili o všetkom, si myslím, hlavně korčulovat, keď budeme, tak nemají šancu. Rado, ať se moc daří. Díky za rozhovor. Radoslav Tibor!